Ahoj, já jsem Mojmír Chytil. Ahoj, já jsem Honza Kuchta Jsme útočníci české reprezentace. a tohle je Team Talk. Těžký říct, já chodím na 9:30, takže Já chodím na 8:45, ale myslím si, že ty, co mají děti, takže si myslím, že Vence Černý. tak dáme asi Vencu Černýho. Ale já vůbec nevím, Já si typu. tak asi souhlasím. Zimič. Souhlasím. Nechtěl jsem nikoho propálit, ale myslím si, že to je určitě Zimič. To mě napadá zrovna dobrý jméno. Myslím si, že náš masér Eda Pouska, protože ten tam posílá všelijaký různý videa a fotky, takže si myslím, jako Jo. můj moco. A zase asi souhlasím. Tak to vůbec nevím, mě nikdo teďka nenapadá. Já si myslím, že občas nás tam je víc, že se mezi to řadím i trošku já, protože jsem rád takový spáč a myslím, že tady jich je víc a když máme nějaké povinnosti ráno, tak se některým jako moc nechce vstávat. Já dám jedno jméno, Jindra Staněk. Abych si neprásknul, tak jaký řeknu Jindra Staněk. Mám to říct? Řekni to Mám teďka říct. ty. Je to Zimič. Měl si na mysli stejnýho? Úplně mě to vzal z pusu. Tak největší dříč za mě bych dal Cufa. Cůf a myslím si, že ještě Tomáš Souček, že by byl Souhlasím, takový jako tady kladiváře z Vezemu. kluci ze Zemu, přesně. Tak nejlepší levou nohu za mě Matez Jurásek, anebo David Juráskové. A ještě souhlasím s tebou a Páťa, Patrik Šík ještě. tady ti tři. Kdo má naopak nejlepší pravou nohu? Tam si myslím. Tak nejlepší pravou nohu má za mě. Máme asi možná my dva. Jo, 100% my dva. Nikdo jiný tady Mojmír není. Chytil a Jan Kuchta.